Auto máte také? Také, také. A kolik má vás? Ani nevím, zdá se 7 či 9. Člověk to celý čas nepočítá. Tolik válců, no to není možné. Ne? Tak teda kolik? No auto má jen sudý počet válců. 2, 4, 6, 12. Moje jich má hodně. A je to vůz náš? Jak to náš? To pak jsme svoji? Můj je. Ale ne, já myslím, není-li to vůz naší výroby. Tatra, Praga, Škoda. Škoda je to. Moc velká škoda, co? Prosím vás, kolik je hodin? Je to možné? 1:30. Můj bože, to musím hned domů. Dovezu vás. Děkuji. Pojedu svým autem. Ale dítě zde nemáte. Tak pojedu elektrikou. Už žádná nejede. Tak pojedu později. No ale to ne. Odvezu vás. Kde bydlíte? V Praze přece. No to vím, ale blížší adresa? Bubeneš Bendlova 20. A ve čtvrti milionářů? No, a kde bych měla bydlet? Právě. Jen tam. Rozumím. Nemohu vás přece nechat na ulici samotnou. Ale můžete, pane doktore, já se tady vůbec nebojím. Až otevřete, odejdu. Prosím. Já mám dojem, že jsem si vzala špatné klíče. Ten dojem mám také. Co budu dělat? Už vím. Přelez, ano? Ale ne, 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 zazvoníme. Co to děláte? Ty tě probudíte. Ve vždytě chceme probudit. Vy jste je vážně probudil. Dostanete asi 5 dní vynadáno. Víte co? Utečeme. A proč? Už jdou. Takhle stoň vy zmizte. Prosím. Račte si psa. Chtěla bych mluvit s milostivou paní. Milostivá paní není doma, vrátíš se až zítra ráno. Tak teda s pánem. S mladým, anebo se starým? Raději se starým. Starý bohužel taky není doma, vrátí se až ráno. Ale přejete-li si mluvit s mladým pánem, právě přichází. Jděte spát, Františko. Prosím.